Počkaj, co? Tomáš Klus? Čau, Tome? Jo, ty můžeš hrát, jo, v těch Buchlovicách. Aha. To už je za tebe, my tam hrajeme 14. vlastně. No jasně. No jasně, tak jo, a co hraješ, čím začínáš? Pocity. Jo, pocity, aha. Jo, tož to my tady někde máme, no ty jasné. Dobře, a prachy máš teda, jo? Jo, dobře, dobře. Takže 14.6. v Buchlovicách. Jo, jo, dobře, dobře, no, daj se dohromady. Zdar. Posledních pocitů poskládáš ještě jednou. Že to láska není.